Takže čekaj, dejte asi první epizodu tady jsem si tady dneska tady budu hrát. Bude tam ještě možná, že sám bude líbit, tady na samozřejmě, jestli už jsem můžu doufám, že teda jdu líp slyšet, počkám už. Takže jsem trošku, takže snad trošku nebudu na to. Once upon a time, where life was simple, trees fell left and right, and the bridge's boards fell loose constantly within Zeebil's presence, lived Chipper and his son, Tyke. Chipper was proud of his wood-chopping offspring with the success of his company, Chipper and Sons Lumber Co. After the father tree was demolished by Tyke, the beavers lived in harmony in their happy cabin. Along with that, Tyke had success on his last date with a fellow beaver named Lisa. So much success that they had started their own family after a year of bonding. Time seemed to go by fast as the beavers chopped and built. Tyke and Lisa eventually brought their own beaver into the world, Mike. With this addition to the beaver family, Chipper was happy to have a new addition to the company soon enough. But as Mike grew up, one day Chipper had gone missing. The remaining beavers quickly scrambled along the acres of land to find their missing beaver member and founder. After a few hours of searching, they had come to the conclusion that Chipper was gone. The family still had hope and did not plan to presume him as dead. Tyke, being the fatherly figure his father once was, took the company into his arms and rebranded the company as Tyke and Sons Lumber Co. The story now goes on in the hands of Tyke and Mike to redefine the business under the brightest light. Takže to byla krátká ukázka. Já teďko nebudu mluvit, nevím, jestli to mám překládat, takže zkusím to překládat, takže asi to není třeba překládat, když tak, nevím co, no, not the beginning. Jdeme na to. Hraju to poprvé, takže nevím, jak funguje mechanika tady té hře. Možná to poslouchám.
to je za chcípáka? To je chcípí? Hej, what the fuck? Kamo, to je hustý náhodou. To není. Já jsem prý, že to má být na hororovka, to není vůbec hororovka, to je nightfall. Já spamuju jak prase! Aha. Tak pojď sem ty chcípáku. Zhebni more. Nice. Komu ty to můžeš spamovat na ně? Nice. Hustý. Zhebni more. Něco vykraftit, ne? What? Kámo, to vypadá hustě náhodou. Počkej. Tak potřebujeme dřevo. Kámo, to je jenom o spamování tady ta hra. Hele, dřevo. Nice. No. Aha, se můžeš položit ty. Kam já nevím, co mám dělat. Já fakt legit nevím, co mám dělat. Dobře, jdem na to. Dobře, táto, budu pořádně pracovat. Ty vole. Yes. Dáme tady trošku menší timelapse na tohle, takže jo. Ne, kašlu na timelapse. To je pro trapáky. Hard gameři to dají. Hele.
Hele, sekera, nice. Kamo, ta hra je legit zábavná náhodou. Mně někdo říkal, že to má být nějaká hororová část potom, ale nejsem si jistý. To je prostě taková Scott Cawthon hra, jak fan game spíš mě připadá. To je dobrý. Komu to mě baví náhodou, není to strašný. Uděláme si prvního Vypadá to zajímavě. A je to teda strašně nahlas, teda, jako musím přiznat. Jsou normální lumbr, ale stý nějaký spidart, nějaký cheddar zvíře, to je. Čekej, tak jdem to zalejt. Rozpomlat tvoje. Tvoje, já si urvu klávesu, tyjo. Mně se líbí, že to je doslova jenom textura stromu, tyjo, jako na tom. Že to je prostě fotka stromu, tyjo. Spammer god, doslova. A je to zabavná hra, jako. Taková relaxační hra, jako. Není to nic takového těžkého, že jo, tady to můžeš jen tak po večerech pařit, doslova. Super. Zalejme si náš stromeček a bude to super. Doufám, že jestli s ním špatně a budu to muset restartovat celý to jako progresují, tak budu docela naštvaný jako. Ale když tak budu znít špatně, jak si to když tak After Effectech opravíme. Ale baví mě to zatím, ta hra jako není špatná, doporučil bych jí, dám, když tak samozřejmě dám do popisku, že jo, link na tady tu hru. A bude na ní víc těch, bude to série, takže bude víc dílů.
Jdem zabít tady ty malý cípáky, ať nám dostaneme nějaký dřevo. Každopádně streamuju, budu taky streamovat, tak streamuju taky na YouTube, takže občas mě uvidíte hrát tady tu hru možná na streamu, ale dneska to bude natáčet jako video. Jo, já dostávám věci, které nepotřebuju. Já potřebuji něco jiného, tyjo. Já potřebuji takový ty dřevo divný, tyjo. Já potřebuji tady to. Aha. Jo, tak jdem postavit. Už ho máme. Už ani máme. Čekat. Už to máme, hoší, už to máme. A jak to sestavíme? To nevím. Yes. Už ho máme tady chcípáka. Máme mu udělat dalšího? Co se děje? Spát? Ne. Kam? Legit, to je reálná reakce. Fakt. Ty vole, já se bojím náhodou, hoší. Později tu noc. Move the mouse to the Dobře. Můžeme by to bylo. A teď fakt nevím, co mám dělat. Jakože mám čekat.
jako to mám jako tady nic není to. Tady žádný animator ani není to, co on dělá. To musím tolikrát to udělat, jakože ho odplašit. Hustý, to je docela hustá mechanika. Takže jenom poslouchat zvuky. A zavřít na ně, když tak potom. To je na druhé straně, dělej rychle. To není tak těžký náhodou. A budeme to dělat po noci, takže tady to video bude trošku kratší, ale no stejně. Tady to video bude trochu kratší, protože je trošku pozdě večer a já jsem tak 3 ráno a budu to stříhat, takže tady to bude jenom 1 noc, bohužel. Takže když tak se omlouvám. A je to hustý systém té hry, jakože si je musíš odlákat, jako. Je to hustý teda, jako. Dobrý. Už jenom 3krát, to je dobrý, to dáme. Děláme celou noc a půlku toho dne 1. Dozadu. Naposledy baterky. A to je na druhý, dívej na druhou. Rychle na druhou. Dobrý. Už jenom 2krát to dáme. Ještě na druhé straně, podívej. Dobrý. Už jenom naposledy. A počkej, mě jdu zabít ty animatory, který si tam postavím. Ty nahoru megálně hustý, třeba strašně moc. A počkej, už můžeme jít domů. Bečko. Čete, je to hotový. Čete. Je to hotový. Takže tady to ukončíme. Doufám, že se vám tady to video bude líbilo. Dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa, u další části. Čau!